Šumperská sportovní hala byla dnes večer svědkem již druhé vrcholné sportovní události v tomto týdnu. Po středeční spanilé jízdě futsalistů a jejich triumfálním vítězství v posledním zápase sezony očekávali všichni totéž od šumperských házenkářů, usazených na prvním místě tabulky, zvláště po jejich posledním vítězství v Novém Veselí. Jejich soupeři, házenkáři z Chodova, přijeli vlakem a navíc se zpožděním. Tudíž se zdálo, že si udělali jen takový sportovní výlet. Tento dojem však okamžitě zmizel, když zápas začal. Domácí hráči od počátku tahali za kratší konec a nemohli najít recept na perfektní rychlou a důraznou obranu hostí. V závěru poločasu se sice dostali do vedení, ale přesto bylo varující, jak se na každou branku nadřeli, zatímco hosté hráli lehce, jakoby v tréninkovém tempu. Tento trend se ještě zvýraznil ve druhém poločase, kdy se k velkému výkonu rozehráli bratři Ondřej a Adam Hanusovi, také Vojtěch Hanzel a Vladika Štěpán. Především tato čtveřice předváděla neuvěřitelně dynamické kombinační akce s kreativním zakončením a často stavila domácí obranu do role diváků. Domácí útočná hra byla naopak čitelná, preferující sílu a důraz před rychlostí a kreativitou postrádající přesnou a tvrdou střelbu. Výjimkou byl snad jen Tomáš Laštůvka. Prostě na domácí padla deka a čím více se snažili, tím to bylo křečovitější. Třeba třetí nejlepší střelec soutěže Martin Vobořil, který v minulém zápase venku nastřelil 10 branek, vstřelil jen 3, ačkoliv to zkoušel stejně často jako v jiných zápasech. Nebo Stana Drexler, který neproměnil 3 tutovky a nakonec se mezi střelce nezapsal vůbec. Jediný Tomáš Laštůvka si svůj standard splnil a vstřelil 11 branek z celkových 23. Ale i on měl trochu smůlu, protože kdyby vstřelil jedinou branku navíc, mohl vyhrát titul krále střelců s 200 střelnými brankami. Přesto se zapíše do historie šumperské házené jako nejlepší střelec soutěže se 199 brankami. Konečný výsledek je tedy 23-27 po poločase 12-10. Střelci za domácí. Laštůvka 11 branek, Vobořil, Korec a Nimrichter po 3 brankách, Dopita se 2 a Mikuláš s 1 brankou. Střelci hostů. Hanzel 8 branek, Vladika a Ondřej Hanus po 5 brankách, Adam Hanus 4, Bitman 2, Pleva, Pesinker a Bém po 1 brance. Domácí prohra ohrozila prvenství v tabulce a tím i v celé sezóně 2010-2011. Čekalo se jen na výsledek posledního zápasu, protože kdyby druhá Bystřice pod Hostinem zvítězila v Litovli, Šumperk by skončil na druhém místě. Litovel však na domácí palubovce přehrála druhý celek soutěže o 3 branky. Šumperští házenkáři tak uzavřeli nádhernou sezonu celkovým vítězstvím v první lize házené České republiky. Letošní sportovní sezona v Šumperku byla mimořádně úspěšná. Po postupu šumperských draků do první ligy ledního hokeje se dočkali i futsalisté Delty Real a do třetice i házenkáři, kteří dokonce první ligu i vyhráli. Neskutečná sezona to byla i pro naši televizi Live TV, protože jsme se mohli zúčastnit všech jmenovaných sportů. Tímto také děkujeme a přejeme všem sportovcům do budoucna hodně takových úspěchů. Dá se říct, že z hostujícího brankaře jsme dneska udělali takovou malinkou hvězdu, protože Vobořil, ten se neprosadil vůbec za celý zápas. Jednu branku vysvětšenou, dvě branky dál. Jinak nebýt opravdu bojovnosti a zarputilosti Tomáše, který na něho je opravdu 100% spolehnutí, že zápas podává prostě výkon takový, který ho vynesl na post nejlepšího střelce v první lize, tak nevím, nebyl prostě dneska nikdo, kdo by se na tu obranu rychlou na nohoch prosadil.